Milí přátelé, členové i nečlenové křesťanských společenství, vítám vás na slavnostní bohoslužbě, kterou vysíláme na online streamu z křesťanského společenství ze sboru v Praze na Palmovce. Já se jmenuji Marek Prostner, to protože mám roušku, tak ne všichni mi možná poznáte. A vedle mě ten desperát je Tomáš Božovský, který má ne roušku, ale šátek, který tě moc sluší teda, Tomáši. Díky, Marku, díky a taky vás srdečně všechny vítám. Máme takovou významnou událost, vlastně proto říkáme slavnostní bohoslužbu. Měli jsme původně mít i v tomto termínu pastorálku křesťanských společenství na Dlouhém. V 7. června jsme měli mít slavnostní shromáždění tady v Praze, ale ani to není. Takže jsme zvolili tady tu formu, abychom se s vámi spojili a máme naději, že nás vidíte, slyšíte a že s námi vydržíte. To já si myslím, že vydrží, protože nás čeká spousta zajímavých věcí, ale ta otázka možná je, proč dneska je ta slavnostní bohoslužba. Pokud jste viděli tu videopozvánku, tak asi tušíte nebo víte, ale pokud ne, tak je tady něco zásadního. Je tady zásadní špalek. Špalek je, to je zásadní věc, protože to je taková memotechnická pomůcka, která nám ukazuje, jak dlouho trvá, než strom doroste do velikosti 30 let, ne centimetrů, ale let. A křesťanská společenství byla založena 29. května 1990, původně jako křesťanská společnost Maniny a posléze se to transformovalo do křesťanských společenství. To je historie docela. K té historii se ještě dostaneme, to nás čeká za chvíli v tom programu, já řeknu jenom krátce, co nás čeká. Budeme samozřejmě chválit, protože to je pro nás důležitá věc, děkovat Pánu Bohu, ale čeká nás tady zajímavý videopozdrav a potom takový kulatý stůl, kde si budeme povídat. On není tak moc kulatý, ale tak se tomu říká. Je to tak. Vlastně to dnešní shromáždění chceme vést takovým stylem, jakým stylem? Takovým volným stylem. Volným. Takže tak se tomu říká. Si to chceme užít. A kdo nás tady ve chvalách dneska povede? Dneska nás povede ve chvalách kapela Ionet. A jdeme do toho. Pojďme Pána chválit. Všichni jako ovce jsme zabloudili a na svou cestu se obrátili a Hospodin uvalil na něj neprávosti nás všech. Všichni jako ovce jsme zabloudili a na svou cestu se obrátili a Hospodin uvalil na něj neprávosti nás všech. Vymazal náš hřích. Všichni jako ovce jsme zabloudili a na svou cestu se obrátili a Hospodin uvalil na něj neprávosti nás všech. On vzal na sebe naše bolesti a naše nemoci, jako beránek zabití vedem byl, aby vymazal náš. Beránek zabití vedem byl, aby vymazal náš.
Ale Pane, tobě patří všechna sláva, všechno díky. Chci pokleknout
opravdu tak chceme poklekat každý den před tebou. Chceme se ti odevzdávat každým dnem. Chceme se tak menšit pro to, aby ty si mohl růst v nás. Dojít dál, znovu se ohněm rozhodem.
seš lidé, seš lidé, Bože, seš lidé. Otevři brány nebeské, seš lidé, seš lidé, seš lidé. Bože, seš lidé, seš lidé, otevři brány nebeské, otevři brány nebeské, seš lidé z lásky své, do církve se, seš lidé z lásky své, do nevěsty své. Tak Bože, chválíme tě za roky, kdy může fungovat náš sbor, kdy může existovat KS. Teď to chválíme, Pane, děkujeme ti za všechno, co jsme mohli zažít s tebou za tu dobu. Děkujeme ti za všechno, co jsi dělal, Pane, v našich životech. Tak za to chválíme a těšíme se na to, co přijde, Pane. A voláme v tuhle chvíli, sešli déšť. Sešli déšť na naši zemi. Sešli déšť na naše sbory, Pane. Sešli déšť na naše srdce. Sešli déšť na naše rodiny. Potřebujeme tě, Ježíši. Potřebujeme tvýho ducha. Potřebujeme tvoji přítomnost. Potřebujeme ti být blízko, Pane. Tak sešli déšť. Sešli déšť, Pane. Amen. K začátkům křesťanských společenství neodmyslitelně patří Dan Drápal a my jsme Dana poprosili, aby pro nás natočil takový krátký videopozdrav a ten je teďkon před námi. Jsem moc rád, že vás mohu oslovit na tomto zvláštním virtuálním shromáždění křesťanských společenství. Já sám osobně jsem to ani nesledoval, že už je 30 let od té chvíli, kdy existujeme. A mohu říci, že jak jsem byl na počátku a jak jsem teď, takže jsem velice vděčný za to, co jsme mohli prožít. Křesťanská společenství se zrodila vlastně už v 80. letech, kdy Duch Svatý navštívil evangelický sbor v Praze v Holešovicích a osamostatili jsme se v roce 1990 a měl jsem možnost pozorovat vznik celé řady dalších skupin a sborů. A měl jsem často pocit, že práce pastora je velice nevděčná, protože člověk pořád řeší nějaké problémy, pořád musí nějak řešit nespokojenost lidí. A myslím si, že to povolání je opravdu těžké. Ale chtěl bych povzbudit všechny pastory a všechny vedoucí a všechny, kteří nějak budují církev, že s odstupem času sklízíte spíš ty lepší věci. Já jsem často velice překvapen, když se setkávám na různých místech naší republiky s lidmi, kteří mě řekli, my jsme byli tehdy na Maninách, nebo my jsme uvěřili počátkem 90. let. A
mnoho lidí znám osobně a mohu vidět, jak se vyvíjel jejich život. Samozřejmě každý z nás je na tom jinak. Každý z nás má jinou míru horlivosti. A samozřejmě také mnoho lidí, kteří odešli ve zlém, mnoho lidí, kteří odpadli. Ale mám možnost teď vidět třeba stělesné děti svých duchovních dětí. A je to úžasné. Je to úžasné vidět, jak Bůh pracuje napříč generacemi. Je to úžasné, jak celé rodiny prostě zakusily proměnu. A samozřejmě vím, že to nejsou všichni a je mě líto těch, kteří nějak zbloudili nebo kteří prostě zanevřeli na církev nebo nějak zahořkli. Ale je to všechno vykoupeno těmi lidmi, kteří poznali Pána Ježíše, kteří ho milují, kteří ho následují a na nich je to vidět v jejich osobním životě. A tak se raduju z toho, co jsme prožili. Někdy si říkám, jestli mám právo se radovat tolik, jako se raduju. A těším se, že toto dílo bude pokračovat. Nikdy jsme se nepovažovali za tu nejlepší církev. Nikdy jsme o sobě netvrdili, že jsme ty jediní, kteří jsou horliví, kteří jsou vedení duchem nebo cokoliv takového. Důležité je, abychom se měli rádi, aby pastoři milovali své ovečky, aby vedoucí milovali ty, kterým slouží. A pokud to bude platit o nás, tak určitě ta naše práce, ten náš život nebude nadarmo. Tak vám všem přeju, abyste chodili s Pánem Ježíšem, abyste milovali Boží slovo, abyste milovali modlitbu, abyste milovali společenství a žehnám vám, abyste byli skutečně solí a světlem v tomto světě, který to tolik potřebuje. K nám ovše se rozdělí dát novou vláhu poušti spálené přiblížit nám nebe tak vzdálené Now
Tak když jsme připravovali vlastně celou tu bohoslužbu, tak jsem prosil Ajonet, jestli by zahráli nějaké starší písničky. My jim říkáme fousatky, tak děkuju za minimálně tady tu píseň, ta byla skvělá. Já si s dovolením sundám roušku, protože se mi potí brýle a tím bych neviděl na kázání, aby byste neviděli, jak se na vás usmívám, jak vás mám rád. Takže teď přišel čas na Boží slovo. Ještě se k tomu určitě dostaneme během dneška, ale je to tak, že křesťanská společenství od začátku dávala důraz na Boží slovo, na stát Božímu slovu. Máme výborné učitele, překladatele Bible a tak jsem vděčný za křesťanská společenství, že právě tady ten důraz na Boží slovo tam je a chceme ho zachovat. A já jsem dneska vybral takový text na to kázání a možná jste to viděli v úvodu, že se je takový podtext toho shromáždění, taková jednoduchá, jestli se dá říct věta, jsou to tři slova, a buďte vděční. My skutečně se chceme dneska to koncipovat tak, abychom nejenom vděčnost vyjádřili, ale abychom vás povzbudili k tomu, k vděčnosti, protože je za co být vděčný v křesťanských společenstvích. A tak já bych nyní přečetl text z listu Koloským ze 3. kapitoly od 12. verše a pak bych se věnoval tady tomu jednomu místu, které je toho součástí. Oblečte se tedy jako vyvolení Boží, svatí a milovaní v slitovný soucit, dobrotu, pokoru, vlídnost a trpělivost. Snášejte se navzájem a odpouštějte si, má-li kdo něco proti druhému. Jako Pán odpustil vám, i vy odpusťte. Nad to všechno mějte lásku, která je poutem dokonalosti. Pokoj Kristův, ať rozhoduje ve vašich srdcích, k němu jste byli povoláni v jednom těle. A buďte vděční. Slovo Kristovo, ať ve vás bohatě přebývá. Ve vší moudrosti se navzájem vyučujte a napomínejte a s vděčností zpívejte Bohu ve svých srdcích chvalospěvy, oslavné zpěvy a duchovní písně. A všechno, cokoliv činíte slovem nebo skutkem, čiňte ve jménu Pána Ježíše a skrze něho děkujte Bohu a Otci. Já se pomodlím. Pane Ježíši, tak tě prosím, aby tady to slovo přišlo ke každému srdci, které ho potřebuje slyšet, které vyhlíží, že ho uslyší. A tak tě prosím, aby si ho zmocnil skrze svého svatého ducha, aby si mluvil, pane, ke každému, aby každý nabral nějaký užitek, pane, z toho slova. Prosím, ty ho oživ a ty učiň skrze to svoje slovo to, co ráčíš. Amen. Když čtu tady to slovo, tak ten celý ten text, tak to můžeme vnímat jako nějaké příkazy. Já jsem tam četl, mějte slitovní souci, dobrotu, pokoru, vlídnost, trpělivost. A na někoho to může působit tak, jako že je nějaký nárok. Ale když to tak působí, tak to asi není úplně dobře, protože Boží slovo nemá tady za cíl na nás vkládat nějaká břemena, která neuneseme. Ale Bůh dává vždycky sílu, abychom udělali to, k čemu nás vede. Jsem vděčný, že v křesťanských společenstvích máme pražským sborem, myslím Danem Drápalem, sformulovanou takovou, neřeknu hodnotu, ale téma Kristem proměněné životy. To jsou tři slova, ale myslím, že vystihují všechno, co chceme říct. Že skutečně doufáme v Pána Ježíše, doufáme v Krista a je to On, který proměňuje ty životy. A člověk, který se stává křesťanem, tak se stává právě proto, že se setkává s Boží mocí, setkává se s Pánem Ježíšem ve svém srdci a proto ty věci, které vlastně jsou jako určitá laťka, řekneme morální nebo chování nebo vzájemných vztahů, tak právě proto, že máme Pána Ježíše ve svém srdci, tak to můžeme dělat. Jak se vrátím k tomu, pokud Bibli vnímáme jako nějaké nucení k něčemu, na co nemáme, není chyba v Biblii,
ani v tom, kdo to vykládá, ale v nás. Nežijeme pravděpodobně život z víry a boží moci, ale ze svých sil, ze svých zkušeností a ze své vůle. Na druhou stranu, pokud to slovo slyšíme, které na nás má určitý nárok, řeknu, tak, a řekneme si, tak na to nemám, tak jsme na pomyslné křižovatce a na té křižovatce buď to vzdáš, anebo naopak se vydáš na cestu, kde se poddáš. A já navrhuji to druhé, abychom se nevzdávali, ale abychom se Bohu poddávali. Pro mě je Starý zákon velikou inspirací a když čteme o Izraeli, který vyslal 12 zvědů do zaslíbené země, tak se všichni vrátili, všichni viděli to samé. Akorát 2 to viděli jinýma očima. 10 řeklo, je to těžké, nedáme to. A ty 2 řekli, je to těžké a s Bohem to dáme. A to je důležité, abychom se dívali na ten svět kolem nás s tím, že Bůh je ve mně. Bůh ve mně působí svojí mocí a silou a potřebujeme tu zkušenost, abychom to věděli. Vybral jsem tedy verš 15., kde je napsáno úplně jednoduše, nebo část toho verše, je napsáno a buďte vděční. Zdá se jako, že to je přikázání. To řecké slovo k tomu je eucharistoi. Díval jsem se, kolikrát je použito tady v tom tvaru to slovo a nenašel jsem než tady to místo, ale jsou jiná místa, která tomu odpovídají, alespoň z části. V různých podobách se to objevuje jako odpuštění, dávání nebo děkování. To všechno zahrnuje to řecké slovo. Proč to říkám je, že ta vděčnost není jenom nějaký pocit. Že ta vděčnost není jenom nějaký něco, že se ve mně, že něco nějaká myšlenka. Vděčnost je totiž postoj srdce, pro který se člověk rozhodne a který se nakonec vnějšně projevuje. Vděčnost se projevuje vnějšně. Vidíme to v božím slově, vidíme to, kdy lidé reagovali na tu boží přízeň, kdy dávali svoje majetky, dávali svoje životy, dokonce pokládali svoje životy právě proto, že se setkali s boží dobrotou, tak vyjadřovali svoji vděčnost tím, že Bohu dávali všechno a byli mu oddáni. Pro vděčnost se člověk rozhoduje. Naopak, nevděčnost je často spojena se sebestředností, se sobectvím, rozmazleností, kdy vlastně člověk má za to, že všechno mu náleží, všechno mu patří, že je pupkem světa. Ale to je veliká lež. My jsme na jednu stranu milovaní Bohem, Bůh skutečně, o nás je napsáno, že jsme jako zřítelnice Božího oka, tak citlivé, když se někdo dotkne zřítelnice. Ale na druhou stranu jsme jen prach. A myslím, že si potřebujeme zachovat to vědomí, že neustále je za co být vděčný. Pro vděčnost se musí člověk rozhodnout, jak jsem říkal. Musím ji chtít mít. A s vděčným srdcem pak vždycky najdu důvod. Není to obráceně. Někdo říká, no já nevidím žádný důvod pro to, abych byl vděčný. Zkus to obráceně. Zkus svoje srdce naučit vděčnosti nejdřív. A já věřím, že každý, kdo má vděčné srdce, tak uvidí mnoho jiných věcí, za který může děkovat, za který Hospodinu vzdává chválu. A nejenom Hospodinu. K vděčnosti vedeme děti. Učíme je děkovat a chceme je to naučit určitý, řeknu, zvyk poděkovat za něco, když člověk něco dostane. I když možná proto něco udělal, ale to, že něco dostane člověk, to je vždycky milost. Nezasloužená milost. Milost je nezasloužená přízeň. Když bychom šli úplně k počátku našeho života, tak nikdo z nás nezpůsobil to, že tady na té zemi jsme. Nikdo za to nemůže. Nikdo jsme si to nevybrali, neřekli jsme, tak jo, já jsem na řadě, já teda půjdu. Prostě jsme sem byli dáni, byl nám dán život, veliký dar a už to je důvod, samotný důvod k vděčnosti. Ale pojďme mít to vděčné srdce.
Ve 13. verši toho samého, té samé kapitoly z listu Koloským, tam je napsáno, jako Pán odpustil vám i vy, tam je odpuste i vy, ale v řečtině tam to odpuste není. Tam je i vy. To znamená, zachovejte se stejně, jako Pán se zachoval vůči vám. Zachovej se stejně, tak jako ty jsi přijal, tak i ty stejně se zachovej vůči těm, kteří jsou kolem tebe. Jestli tě bylo dáno, tak dávej. Jestli tě bylo požehnáno, požehnej. A dokonce, i když tě nebylo požehnáno, tak požehnej, protože máš život, za který můžeš být vděčný. Možná si teď říkáš, no, mě to nejde odpustit. Potřebuješ se opřít o tu milost odpuštění. Pokud člověk má za to, že sám odpustit nepotřebuje, pokud má za to, že žije spravedlivým životem a že jsou jenom nějaké malé hříšky, které vlastně nestojí ani za řeč, tak to je velký omyl. Boží slovo říká, že každý hřích je vinou proti Bohu a často vinou proti lidem. A vinu je třeba odpustit, vinu je třeba smazat, odčinit. A my nejsme schopni odčinit tu naši vinu. My prostě potřebujeme pomoc. A dokud člověk nezakusí to zoufalství a bezmoc toho, co vlastně jakou moc a jakou sílu má hřích v jeho životě, a nezakusí odpuštění a osvobození od toho hříchu, tak pro ně je moc těžký odpouštět. Každý křesťan, kterému bylo odpuštěno, v podstatě může odpouštět, protože on ví, jaké to je. Jemu se dostalo toho odpuštění. A tak jsem vděčný Hospodinu. Jsem vděčný za to, že máme křesťanská společenství a konkrétně jsem vděčný za tu boží moc, kterou jsem zmiňoval na začátku, že počítáme neustále s boží mocí. Ano, jsou různé podpůrné věci psychologické a různé věci, jak si můžeme navzájem pomoct pastoračně, modlitbou a tak dále, ale bez boží moci to naše křesťanství by bylo bezmocné doslova. A tak nás Bůh povolal k tomu, abychom na sebe oblékli ty věci, abychom na sebe oblékli trpělivost a laskavost a vstřícnost. A to je moje přání, abychom tedy byli oblečeni do toho, co Bůh připravil. Abychom to na sebe vzali, aby se to stalo součástí nás. Nakonec bych rád řekl evangelium. Rád bych ho řekl těm, kteří ještě Pána Ježíše neznají a sledují tady to video. Možná je to pro tebe úplně nová informace, že můžeš znát Boha. Znát Boha znamená, že člověk zakusí právě to, o čem jsem mluvil. Zakusí z jeho moci, zakusí zvenku dovnitř, že Bůh něco udělal. Já osobně jsem to zakusil 24. září 1988 večer v 7 hodin, kdy jsem poprosil Pána Ježíše, aby mi odpustil moje hříchy a těch bylo mnoho těch hříchů. Já jsem tenkrát říkal Bohu, že bych chtěl začít znova žít. On věděl, co tím myslím. A skutečně to byl zlom v mém životě, kdy Pán Ježíš mě osvobodil od moci hříchu, že od toho dne, od té chvíle, už hřích nade mnou neměl tu moc a já jsem řešit nemusel. To neznamená, že to nestalo od té doby. Stalo, ale nadále. Můžu přijít k Pánu Ježíši a hřích se mi protiví. Jsem vděčný za církev, že v církvi se povzbuzujeme k tomu, abychom žili ten život, který má užitek nejenom pro nás a pro společenství, ale pro Boha. A tak můžeš Pána Ježíše, můžeš ho přijmout do svého života, respektive můžeš ho požádat, aby on přijal tebe. Boží slovo říká, že kdo k němu přijde, k Pánu Ježíši s prosbou, s modlitbou, tak on ho nevyžene ven. A tak můžeš se modlit takovou prostou modlitbu. Pane Ježíši, prosím tě, aby si odpustil všechny moje hříchy. A prosím tě, abys mě přijal, aby si přijal ten můj život, který já ti odevzdávám, a aby si vstoupil do mého života. A děkuji ti za to. A Pán Ježíš tě slyší.
když se to budeš modlit. A pak si najdi společenství, najdi si církev, která tě bude povzbuzovat, církev, která káže Boží slovo, protože Boží slovo je pro nás takovou stravou a důležitou potravou pro to, abychom poznávali Boha, abychom poznávali Boží lid, abychom poznávali Boží principy. Závěrem bych chtěl říct, že bych přál křesťanským společenstvím, nám všem, abychom usilovali o vděčnost. Abychom hledali, jak tu vděčnost projevit. Abychom měli vděčnost jako součást života. Aby jsme to vyhlíželi. A nejenom, aby jsme hledali důvody pro vděčnost, ale abychom měli nejdřív vděčné srdce a pak, abychom uviděli, aby se nám otevřeli oči pro to, co Bůh udělá. Já se pomodlím na závěr. Pane Ježíši, tak ti děkuju za každého, kdo to slyšel, to slovo, a prosím, aby si to slovo oživil a aby tak každému, Pane, si to srdce, to slovo zapečetil v srdci. Děkuju ti za to a prosím, aby tak tvoje moc přicházela, aby ty si naplňoval každého, Pane, kdo tady to slovo slyšel. Amen.
co kryví. Hoden si baráku nejvyšší chvály, ty s nás vykoupil. Hoden je beránek a jak jsme už avizovali s Tomášem, chtěli bychom, aby celé to setkání dneska bylo o vděčnosti, a on je hoden beránek, protože nás vykoupil svojí krví. Vykoupil nás a proto máme důvod být vděční. Jak už jsme říkali, tak je ten kulatý stůl, který není kulatý, Tomáši, viď? Tak jsem se tady snažil aspoň naaranžovat ten kulatý, téměř kulatý špalek nebo kus toho špalku, tak je taková dekorace, doufám, že to nikoho neuráží, ale já bych představil naše hosty, nebo respektive domácí. Já jsem tady host a vy jste tady domácí. Asi začneme tady u Dity jako u ženy. Dita Frantíková, která je v křesťanských společenstvích dlouho a má na starosti nejenom v pražském sboru, je součástí mládeže, pokud vím. Říkám to správně, Dito? Skvěle. Říkáš to skvěle. Díky. Luboš Ondráček, nevím, kde jsme skončili, bylo nějaké technické přerušení, omlouvám se, jestli bylo něco špatně, představil jsem Ditu, Luboše, Tomáše a já jsem Marek Rosner, senior křesťanských společenství, což nějak nemusím moc zdůrazňovat. Čili máme na vás pár otázek ke křesťanským společenstvím, ale nejenom. Tomáši? My jsme tady mluvili a měli jsme pozdrav od Dana Drápala, ale vlastně, jak už Marek naznačil, tak Luboši, ty jsi ve sboru ještě déle, nebo přišel jsi na Maniny, pokud mě neklamou informace, dokonce jako malý kluk? Tak říkáš to skoro přesně. Já tam ani nepřišel, mě tam poprvé přinesli, respektive přivezli rodiče ještě v kočárku, protože rodiče byli členy toho sboru, chodili do toho sboru, takže já jsem tam vyrostl jako dítě. A když Dan Drápal přišel do sboru, vystřídal toho předchozího faráře, tak to bylo v roce 1977, to jsem byl teenager, a takže vlastně si pamatuju i ty dějiny sboru předtím, než tam začalo to boží navštívení a určité probuzení. Marku, kdy ty jsi se připojil ke KSU? Jak to bylo s tebou? No, já jsem vlastně uvěřil v Pána Ježíše, já jsem to říkal při tom kázání, v roce 88, a v Klatovech jsme chodili do církve husitské, československé husitské, ale už tenkrát vlastně do Klatov jezdili lidé z Manin, takže už v tom roce 88 jsem byl pokřtěný Duchem Svatým skrz bratry z Prahy, jezdila tam Filia, takže jsme dělali evangelizace, a takže my jsme vlastně byli úzce spjati s Maninama, a v roce 91 jsme vlastně se připojili ke křesťanským společenstvím. No ale to byl Luboš, jo, a co ty, Tomáši, jak ty jsi to měl, jak ty jsi vlastně přišel do KSU nebo do evangelické církve? Já jsem uvěřil v roce 1981, a vlastně v té době jsem teda přišel samozřejmě do toho holešovického sboru evangelické církve, a tam jsem vyrůstal duchovně, a v roce 1996 tak vlastně jsem se stal tajemníkem křesťanských společenství. Tenkrát přišla taková nabídka od Dana, jestli nějakým způsobem chci pomoct s nějakou organizační stránkou třeba těch pastorálních konferencí, pastorálek, jak říkáme. Takže jsem vlastně do toho nějak vstoupil. Tenkrát v té první fázi to možná bylo takový, že jsem zajišťoval bagety na ty konference, takže mě lidi možná znali hlavně jako toho, kdo zajišťuje jídlo. Takže takhle to tenkrát bylo. S tím samozřejmě potom přišla nějaká další služba, další práce, a říkám práce, ale je to radost, protože zvlášť když jsou ty pastoráty, které máme zpravidla třikrát za rok, který nějak organizuju vlastně, tak mám příležitost setkat se s mnoha lidma, nebo respektive téměř se všema vedoucíma z různých KSů. A to je prostě pro mě to je takový požehnání a radost, protože
vidím, jak ty KS jsou různý, jak jsou pestrý. Hmm, díky. Dito, my sice tady máme nějaký scénář a měl bys jí teď ptát asi Tomáš, jo? Ale já se tě zeptám sám. Díky. Prosím tě, tady jsme, když Luboš říkal v roce 77 jsem jako teenager, tak jsem si říkal vevnitř, co jsem dělal v roce 77. Co jsi dělala v roce 77? Já jsem začala chodit v roce 77. Byla jsem dost šikovná. Ne do sboru, ale obecně. Obecně, no. Bylo to brzo. Vždycky byla šikovná. No a jak jsi začala chodit do toho sboru, řekni? To mi bylo o 17 víc, neboli 18. A hledala jsem Boha, setkala jsem se s někým křesťanského společenství, kdo mě vzal do sboru. A já jsem v tu dobu, jak to zpívají Beatles v jedné písničce, si myslela, že nikoho nepotřebuju. Ten názor už jsem doteďka změnila dost významně. Takže já jsem nehledala církev, já jsem hledala Ježíše. A měla jsem dojem, když jsem tam přišla, že tam nějak ta boží přítomnost je a že tam jsou jednotlivci, kterým jde o Pána. A v tu chvilku bylo to, pro co mě hořelo srdce. Jo? Takže to byl prostě důvod, proč jsem tam zůstala. Později jsem pochopila, že ta boží rodina je pro mě úplný základ, co mi pomáhá. Můj život s Pánem samozřejmě, ale to, jak dál s ním jdu, takže mě pozbuzují ty lidi, kteří jsou kolem mě svým příkladem a tak podobně. To je skvělý. Já myslím, že to jsou taky jako drobnosti, které třeba řeknete tady, z kterých se můžeme poučit a vzít si je do těch křesťanských společenství, jako například říkáš, byli tam lidi, kterým šlo o Pána a o mě. Jo, já myslím, že to je velká kvalita, že lidem jde o Pána a o mě. Když bychom se vrátili, Luboši, úplně na začátek vlastně vzniku těch křesťanských společenství, co bys k tomu řekl? My jsme vyrůstali v té evangelické církvi. Jestli to ještě dobře pamatuji, tak myslím, že průměrná účast na bohoslužbách, když tam Dan nastoupil, tak bylo asi 14 lidí. A v těch dalších letech se obraceli další lidé, většinou to byli lidé úplně ze světa, z necírkevního prostředí, ale pravda je, že k nám přicházeli třeba studenti z jiných sborů, kteří přicházeli do Prahy studovat. A my jsme se nějak studovali Bibli, hledali jsme, neměli jsme nějaký jeden vzor, ale byli jsme ovlivňovaní i tenkrát některými misionáři, kteří neště oficiálně, ale prostě jezdili do České republiky a postupně jsme nějak porozuměli Bibli. To zásadní pro nás bylo, že jsme poznali, že Bible je Boží slovo, že je prostě závazná, že to je, jak dneska říkají KSI, zdroj i norma života. Tenkrát jsme to, aby jsme to asi takhle neřekli, ale v podstatě jsme to tak vnímali. Z toho jsme také postupně docházeli k tomu, že křtít máme lidi, kteří se skutečně znovu zrodili, kteří uvěřili, a naráželi jsme na problémy, že přicházeli lidé, kteří měli křtiny jako nemluvňata, kdy tedy byli z principu věci nevěřící, a teď byl problém je křtít, protože v té evangelické církvi se tomu tak nerozumělo. A my jsme z té touhy po svobodě žít tak, jak rozumíme z Božího slova, a také z té snahy nějak nevyvolávat napětí, tak jsme postupně komunikovali s vedením ČCE a v tom roce 1990 jsme se vlastně vzájemně dohodli, že bude asi pro obě strany lepší tou cestou samostatného sboru. My jsme tenkrát neuvažovali o vzniku církve. Vznikli jsme jako samostatný sbor, který prostě měl první bohoslužby v červnu 1990, a to, že se k nám postupně začaly připojovat nějaké další skupiny, mimo pražské sbory, tak to bylo třeba pro mě, nevím jak pro ostatní starší tehdejší, pro mě to bylo spíš překvapením, a z toho důvodu jsme po nějaké době vlastně předělali tu registraci a vznikly tenkrát Křesťanská společenství Česká republika a později teda Církev Křesťanská společenství. No a to je to, za co jsme moc vděční, že vlastně to tak dopadlo a že jak si Praha udělala ten první krok a ostatní ty sbory se k tomu mohli připojit. Tomáši, ty jsi tenkrát nebyl ve vedení, jestli to dobře chápu, nebyl jsi starším. Nebyl. Promiň, já jsem to nepochopil. Ne, ale vnímáš to jako vlastně člen toho sboru. Jaký byl ten přechod vlastně, protože byli lidi zvyklí na určitou zbožnost v evangelické církvi, jsou lidé, kterým záleží na evangelické církvi nebo na jakékoliv jiné církvi, a teď se přichází do něčeho nového. Jaký to bylo pro tebe a jak jsi to vnímal vlastně celou tu situaci? Já v té době jsem to nevnímal nějak dramaticky, prostě samozřejmě byla to změna, byl to taky krok do něčeho nového a neznámého, prostě pro všechny z nás, jo. Ale na druhou stranu, jakoby rozhodně to neznamenalo nějakou změnu třeba zbožnosti nebo něco takového, prostě my jsme žili
z Božího slova, žili jsme s Bohem, jak jsme uměli, jak nás Bůh nějak vedl. Už tenkrát jsme měli prostě takový důraz na skupinky, na společenství, na to být spolu, na otevřenost, na vykazatelnost, chození ve světle, a jak bychom to jinak nazvali všechno tohle. A vlastně na tom se nic nezměnilo. Prostě změnily se nějaké formální věci. Jsem vděčný tomu, že jsme s evangelický církvem mohli odejít s požehnáním. Prostě. Jo, my jsme se neshodli na nějakých věcech toho učení, ale mohli jsme odejít s požehnáním a to jsme moc rádi. Takže jako já bych řekl, že to nebyla nějaká velká změna. Větší změna svým způsobem byla vlastně ten rok 89, kdy prostě se změnila situace tady v zemi. A tohle to prostě bylo možná nějaký další logický vyústění, další krok. No. Jo, já jsem marně počítal, kdy to, kolik je těch 18 let od toho 77 nahoru, ale v kterém roce ty jsi přišla do těch křesťanských společenství, jako kdy to bylo? Kdy to škoda, jsi to nespočítal, já to... Tak nevíš, dobře, 90 tak, něco to bylo. Ano. Jo. Ale to už jsou... 94, 95. Tak, to už jsou křesťanské společenství, řekl bych, jako nastartované, už to jako běží, že jo. Ty do toho přicházíš a po nějakém čase jsem pochopil, se zapojuješ do mládeže a tu mládež začínáš i vést už v té době? Nebo jak to bylo? Jaký byl ten tvůj proces vstupu do služby? Já jsem vlastně někdy, to bylo v tom 95. roce, myslím, přišla do sboru, přišla jsem poprvé na celosbor a tam se říkalo na mikrofon, že se lidi neobracejí. Aha. Já jsem z toho byla strašně překvapená, protože já jsem zrovna se obrátila. Takže jsem pochopila, že jsem se dostala do nějaké situace, který nerozumím. A potom jsem odjela krátce na to, na biblickou školu do Anglie na rok. A tam vlastně v té Anglii, jednou tam přijel Dan, který cestoval do Skotska, potkal se tam se mnou a říkal mi, jestli nechci založit mládež. A ukázalo se, že tady v Praze je pár dalších lidí, kteří chtějí založit mládež, včetně mýho budoucího potom manžela, jo, teď současného. A takže když jsem se vrátila, tak jsme s tím začali, prostě něco... Nijak zvlášť jsme to neuměli, snažili jsme se a postupně ta služba rostla. Ty dokážeš říct, kolik dneska je v mládeži mladých lidí? Jako v Čechách nebo v Praze? V Praze, myslím. A určitě jich prošlo spousty, že jo, za ta léta. To bylo hodně, jako desítek. Stovky. Mm. Když máme letní, naše hlavní letní akce, která se jmenuje Teen Camp, tam mívá těsně tak nad 100 účastníků, jo? 100 na nejvíc 120 účastníků. A to jsou většinou lidi, kteří pravidelně chodí během roku na mládež. Takže takhle, když jsem si vedla seznamy, tak jsem měla tak 200, na seznamu 200 lidí prostě během roku, který se objevovali v jednotlivých věkových kategoriích. Hmm. Luboši, jestli můžu se ještě vrátit zpátky trochu, ta křesťanská společenství, že jo, ze začátku si myslím, že ta Praha byla taková hodně dávala a do dneška to je, že jsme vděční za vás a ten silný pražský sbor, protože to tak jako vnímáme, že jo, zvenku. Na druhou stranu je něco, co by si třeba řekl, jsem rád za ty křesťanské společenství jako celek. Já vím, že ty máš na srdci ten pražský sbor a to je tvoje vize. A myslím, že to je dobře takhle, že to je skvělé, ne takhle, že dobře, je skvělé. Ale přeci jen, je něco, co by si jako vypích, co ta křesťanská společenství, proč mají pro tebe cenu? Já si myslím, že se podařilo v rámci těch křesťanských společenství to, proč my jsme tenkrát odcházeli jako ten sbor, a to prostě vytvořit nějaký prostor svobody pro to, žít tak, jak rozumíme, že nás Bůh vede skrze své slovo a skrze svého ducha. V podstatě si myslím, že to, co nějak charakterizuje KS, je těch 10 společných hodnot, který si myslím, že Praha má svoje nějaké 4 hodnoty a ten záměr, což stále máme, ale těch 10 hodnot, jak si je definovali společně křesťanská společenství, tak ty si myslím, že je to, co je cenný, to, na čem se můžeme sjednotit. A to, co třeba mně je hodně blízké, že jsou to právě tyto hodnoty. Tím neříkám, že nejsou nějaké jiné důležité věci, ale to vidím důležitý. A to, že v KSech byl prostě vždycky prostor realizovat to, jak rozumíme Božímu vedení. Samozřejmě je tu nebezpečí, že když se mluví o svobodě, tak svoboda má to druhé nebezpečí a to zneužití svobody, jak je v Bibli, že prostě pro někoho je svoboda zástěrkou činění nepravosti. A tak samozřejmě někteří jakoby zneužili toho, ty svobody a nějaké věci se nepovedly.
ale přesto si myslím, že to je něco cenného, protože my nepatříme nějaký denominaci ani nějakému sboru. Patříme Kristu a toho si cením, že v KSH je možno hledat a následovat v té svobodě svědomí. Jo, díky. Tomáši, ty jsi se vlastně zreformoval z prodavače baget až jako do radního křesťanské společenství, takže přeci jenom, že Luboš má tu vizi pro Prahu, ty máš vizi určitě pro svůj sbor, ale zároveň jakoby seš víc na té úrovni republiky, znáš víc sborů, byl jsi s Klatovským sborem loni na sborovém víkendu. Výborný byl. Děkuju. Já vyřídím a doufám, že to všichni slyší v Klatově, že to je důvod k věčnosti. Ale co ty by si vypích? Co by si řekl, jakože zároveň zachováváme to, jak říkal Dan Drápal na videu, že nejsme exkluzivní, že nejsme lepší než ostatní. Ale přeci jenom, je něco, co by si vypích, co by si řekl, že je dobré? Já bych to spojil asi s tím, když jsem přišel do sboru, tenkrát ještě teda na ty maniny, tak pro mě v tu chvíli, co bylo jako hodně důležitý a hodně klíčový, bylo to, že vlastně se tam brala Bible jako Boží slovo, jako něco, co je autoritou, co prostě nějak o tom nediskutujeme, můžeme to nějak třeba hledat, jak to vyložit samozřejmě, ale že to je prostě Boží slovo, že to je víc než nějaké řády třeba něčeho, nějaký způsob, že prostě Boží slovo je Boží slovo. A za to jsem moc vděčný. Tenkrát to samozřejmě záleželo hodně na Danovi, který to vedl, ale myslím si, že tohle to je něco, co zůstalo vlastně v těch křesťanských společenství jako takový velký důraz. A za to jsem vděčný opravdu, jo. Protože to je něco, čeho se můžeme nějak chytit, čeho se nějak můžeme držet, něco, co se nemění. Co Bůh říká, tak to je skvělý. A zároveň zase to, co zůstalo už tenkrát, nebo začalo tenkrát, to byla ta společenství. To znamená to, že nejsme tam každý nějak sami za sebe jenom před Bohem, což samozřejmě taky jsme. Ale že prostě máme ten vztah jak k Bohu, tak k těm lidem, kteří jsou kolem nás. A to je něco, co je nějak hmatatelného a co nám prostě může pomoct, protože Bůh jedná sám, ale tak jedná skrze bratry a sestry. A to je ta důležitá drobnost, o které jsem říkal, že to tady občas vypadne z někoho, něco, co v těch křesťanských společenstvích máme, co je dobrý. Dito, ty se věnuješ mládeži a musím říct, že před několika lety, když jsme o tom hovořili spolu, že by si měla zodpovědnost za organizování mládeže v křesťanských společenstvích, tak jsem zjistil jednu zajímavou věc, že jsem tě vůbec nemusel přemlouvat. Protože jsi to měla v srdci. A to ne, že bych teďko chtěl nějak láteřit, že se to nevidí často, ale je to milé, když prostě nikoho není třeba přemlouvat a tak se nějak sejdem. Mládež křesťanských společenství. Co by si k tomu řekla úplně jako jednoduše? Co myslíš KS a mládež v křesťanských společenství? Dospělí si někdy dělají starosti, že mladí jsou zahlcení internetem a materiálními věcmi a dělají si starosti s tím, jestli vůbec můžou jít za Pánem, jo? Jestli budou ochotní podstupovat ty oběti. Tak já bych chtěla říct z mýho pohledu spíš takový povzbuzení, že hlas pastýře přehluší i internet. Že když Ježíš někoho volá, tak ty lidi se k němu skutečně obrátí a tohle jim nemůže zabránit, to, že se narodili zrovna do Čech, do bohaté Evropy v téhle době. A tak to vidíme u tolika lidí, kteří jsou nadšený pro Ježíše, poskytují oběti svoje časový, finanční, emoční, omezují se v něčem, co by si třeba jinak vybrali a je to na nich vidět. A to se netýká jenom naší mládeže pražský v žádném případě, ale mládeží z ostatních sborů, se kterými se nejvíc vidíme na maximum, scházíme se tam s vedoucíma a slyšíme od nich povzbudivé zprávy. Vidíme i, jak oni fungují. Třeba nemusí být vždycky povzbudivý zprávy, ale ty vedoucí jsou nasazený, zapálený, dávají tomu hodně. A to, jaký to má výsledek, to je v Boží ruce. To je to počítání s tou Boží mocí. To znova se k tomu vracíme. Ale možná se tě zeptám ještě, mluvili jsme o minulosti, o hluboké minulosti, bychom možná řekli, pro nás, pro KSI, že jo? Mluvili jsme o jakési přítomnosti, to je teď, co se děje. Mládež a budoucnost. Co by si ráda viděla s mládeží v křesťanských společenstvích
v té další etapě našeho života. Já vyhlížím, že se mládežníci víc odvážejí dělat věci, které pro Ježíše, prostě mít na prvním místě to, k čemu je volá Ježíš, a ne to, co je obvyklý. A to, oni žijou v určitých schématech. Teď mi přijde třeba moc fajn, když je nouzový stav a oni nemůžou chodit na mládeže, že pokud si sami nepřečtou Bibli, tak jim ji nikdo nepřečte. Oni žijou často v takovým pasivnějším životním stylu. Někam chodí, jsou tam na chvalách, jsou tam na čtení Bible a nedělají svoje vlastní, jakoby v uvozovkách, velký rozhodnutí pro Pána. A to bych ráda viděla, že tak bude. Že každý z nich půjde jinam, ale bude to tam, kam ho Pán povolá. Hmm. To je, říká se tomu učednictví? Asi to bude ona. Luši, já vím, že mluvili jsme o křesťanských společenstvích, ale ty neseš to, řeknu, břemeno, vize, takového pohledu dopředu za tu Prahu. Ale Praha, pravdu, je to tak, že často ovlivňuje nás, jako ostatní máme, jak jsem říkal, ve vás vzor. Kam by si rád viděl, že ten pražský sbor půjde dál? Co by si rád viděl v těch následujících letech? Já bych byl rád, kdyby o nás platilo to, co je psáno ve Skutcích, že po té, co poslali Pavla pryč, takže tam ta církev rostla vnitřně i navenek. A já si myslím, že to je něco, co mě do určitý míry tíží v posledních letech. Jedna věc je, že se skutečně obrací málo lidí. Dita zmiňovala, že když přišla v tom roce 94-95, a to byl skutečně nějaký vrchol. Ale to si myslím, že se netýká jenom našeho sboru nebo KSU obecně. To se, myslím, týká možná celkově církve v Čechách, že do té doby byl poměrně velký růst od těch 90. let, tak určitá stagnace. A tak v posledních letech vidíme posun v tom, že lidi mají zájem o evangelium, to se hodně pozitivně změnilo, ale máme málo těch, kteří skutečně se Krista rozhodnou následovat. My máme ve sboru kolem sebe mnoho hostů, kteří se skutečně chodí, navštěvují sbor, navštěvují akce, alfu máme někdy tak plnou, že už se sem nemůžeme vejít, ale prostě málo lidí se obrací. A druhá věc je ten vnitřní růst. Protože stejně jako Dita vidím jak mladé, tak ale i starší generaci lidí, kteří jsou strašně horliví, následují Pána, ale někteří jako by se někde zastavili, neroste taková jako schopnost služby, dokonce jsou lidi, kteří po 20-30 letech chození s Pánem mě řeknou, že nejsou schopní někoho vést k obrácení, nebyli by schopní vést skupinku, nejsou schopní se někoho postarat. A to jsou tady ty dvě věci, které mě trápějí a kde bych rád viděl změnu. Ten vnitřní i ten vnější růst. Nás v Praze čeká asi ta situace, kdy musíme najít toho Pavla, kterýho máme poslat pryč. Ale Marku, to není na tebe, ale... Já v Praze nejsem, takže nevím. Ty seš seniorem křesťanských společenství několik let, víš, jak dlouho? Kolik to je let? No, od roku 17, takže 3 roky. 2017. Jenom. Dobře. No ne, tak... Vy byl kmet teda. No, dobře, řekni ty nám prostě, co vlastně vidíš. Jednak možná by bylo zajímavé, jak to vidíš zase ty, co třeba je pro KS takový klíčový, anebo nejdůležitější, nebo jestli je nějaká věc, kterou vidíš, že jsme se v ní nějak posunuli jako tím dobrým způsobem, a pak určitě by nás zajímalo to, co nějak vyhlížíme všichni, vyhlížíme probuzení, že jo, to nevím, jestli nám něco k tomu řekneš, ale co prostě je před náma. Jo. No, díky. Je to tak, že vlastně jste to zmiňovali všichni, jo. Luboš mluvil o svobodě. Pro mě je svoboda skutečně zásadní a ta svoboda v těch křesťanských společenstvích na to rozhodování, to, že máme společenství, máme kolegium pastorů, kde skutečně je to kongregační zřízení, kde každý se může vyjádřit, tak a ta svoboda to udělat tak, jak chceme, to je úžasná věc, to je příležitost pro to nechat se vést duchem a já si té svobody moc vážím. Zároveň ty jsi zmiňoval Boží slovo. Já v podstatě zdá se, že už to neumím ani jinak, ale chci kázat Boží slovo a rád bych, aby se kázalo Boží slovo, aby se vykládalo Boží slovo
Vím, že jsou tematická kázání a výkladová kázání, ale toužím potom, abychom vykládali Boží slovo, protože Boží slovo má tu moc proměnit lidi. Bůh si používá Boží slovo pro to, aby se to měnilo. Takže to pro mě jsou klíčové věci. Boží slovo a Boží slovo a svoboda. A v neposlední řadě jsem už zmínil Boží moc. Ptáš-li se, co jsou takový důležitý pro mě jakoby body, nebo o co se opřít, John McFarlane kdysi měl takový důraz, používal k tomu, nebo vykládal to na místě z písma, kdy přijdou za pánem Ježíšem a ptají se ho, s kým bude ta manželka po smrti žít, když měla těch 7 bratrů. A pán Ježíš jim odpovídá, neznáte ani Boží slovo, ani Boží moc. A já bych rád, aby ty křesťanské společenství zůstávaly tady v tom, abychom zůstávali a měli tu jednu nohu, to Boží slovo, a druhou nohu, Boží moc, aby nám to neujelo ani do toho zákonnictví, ani do nějakého bludařství a duchařství, ale aby jsme vždycky se to vyvažovalo, aby jsme žili vyváženě a aby křesťanské společenství rostly. Protože ta církev právě rostla, když byla posilovaná Duchem Svatým. Právě když Duch Svatý působil. A já bych rád, abychom v tom rostli, v tom, že dovolíme Božímu duchu, aby skrze nás jednal. V čem si myslím, že je posun, ještě se k tomu vrátím, v křesťanských společenstvích. Já jsem nastoupil do rady, mě povolal Dan Drápl v roce 2013 a musím říct, že za tu dobu se ty křesťanské společenství posunuly v jedné důležité věci. Myslím, že se zmírnil, nebo řekl bych možná skoro vymizel individualismus a touha prosadit se na různých pastorálkách a jednáních pastorů. Tenkrát vlastně to byla trošku řevnivost, nebylo to úplně jednoduchý přijít s něčím a přinést něco dobrýho a získat proto to kolegium. A během let se to tak proměnilo a vidím, že pastoři a vedoucí jsou vděční za to společenství. Ty jsi o něm mluvil, o tom společenství. Že to společenství je klíč pro nás a proto jsme tím křesťanským společenstvím. No a evangelizace, možná to je poslední věc, kterou bych zmínil, a máme k tomu ještě memotechnickou pomůcku krásnou. Evangelizace, já jezdím po sborech křesťanských společenství víc jak 10 let. Jsem nadzborovým pastýřem, takže ty sbory trochu znám, nebo většinu těch sborů. Každý sbor v křesťanských společenství hledá způsob, jak přines evangelium lidem ve svém okolí. A není to jeden způsob. Jestli vy v Praze, že děláte dny dobrých zpráv, kurzy alfa, manželský večery, ale to, že jo, je velký sbor, Praha, ale jsou malé sbory, malé skupinky, které minimálně aspoň tím, že mají čtení Bible na náměstí, nebo nějakým způsobem oslovují lidi kolem sebe. Ne vždycky se to daří, ale jsem vděčný za to, že potom lidi touží, že prostě chtějí do toho jít a že hledají způsob, jak přijít před Hospodina. No a ta mimotechnická pomůcka, Tomáš, je na tobě. Jasně. Já když se na vás dívám tady, tak Dita, krásný triko, Boš, krásný triko, Marek, krásný triko a krásní lidé samozřejmě. Ano. A nakonec já taky, krásný triko. A teďkon, Marku, co s těma trikama? Jako tam je 30 let KS z téhle strany. Ano, tak je ta pomůcka? Můžu to dát nějak na kameru takhle, že to vidíte. Ale ta pomůcka, to nevadí. Ta pomůcka je v tom, že na zádech, a to musíš ukázat ty, protože já jich jsem musel otočit, na zádech je, ještě se otoč takhle, tak teď je to vidět. Na zádech je Kristus proměňuje životy, KS, a pak je tam QR kód tady, jo. A ten QR kód pro vás, kdo nevíte, tak QR kód sklouží k tomu, aby se člověk mohl připojit, aby vlastně za tím QR kódem je skrytá webová stránka. A za tím naším QR kódem, když někdo vezme telefon a ten QR kód načte, tak se mu ukážou stránky křesťanských společenství, tak doufám, že se nám to podaří teďko zaostřit. A na těch stránkách křesťanských společenství je, teď to vidíte, já to zkusím narovnat takhle, aby to bylo rovně, ještě takhle, tak. A tady je takzvané tlačítko, a nevím, jestli se nám to podaří, ale když to tam zmačkne, to tlačítko, tak se tam objeví stránka, už se tam objevuje, se svědectvími, teď jsou tam dva lidé, kterým jsem moc vděčný, Míše a Ivanovi,
A to jsou videa, krátká videa se svědectvími. A takže každý, kdo má to triko, tak vlastně nese evangelium. Protože ten QR kód je tak na tom, že vlastně povzbuzuje lidi si to načíst, co to tam vlastně zatím je. Nikdo to neví a proto to je možný. No a tak jsme poprosili jednoho bratra, Martina Přibyla, který vlastně ty trika vyrobil a zároveň zřídil pro nás e-shop. Hmm. Myslím, že dole pod tím videem, anebo možná za chviličku půjde titulek, kde uvidíte odkaz na ten e-shop a tam si tady ta trika můžete objednat. Jsou, jednak musím říct, že jsou kvalitní. Co myslíš, Dito? Ty jako paráda, žena, já to co? Beru, já to přijímám. Je to dobrý. Ještě si objemu aspoň jedno. No, takže tam mají si různý velikosti, to je důležité. Mají tam různý, díky Tomáši, mají tam různý velikosti, od nejmenších po největší a různé barvy, je to fajn. Ale hlavně jde o to, aby jsme mohli nést to evangelium a tady tím způsobem můžete oslovit skutečně stovky lidí, teda. Což jsem si nemyslel, ale je to tak. Takže to je v podstatě na závěr taková reklama nebo povzbuzení k tomu, jak můžeme to evangelium nést, o který nám jde. Takže jsme se asi nachýlili ke konci, Tomáši, co myslíš? Skoro ke konci, možná ještě na čase poděkovat. A určitě. Tak já především děkuji Lubošovi a Ditě, že jste tady byli, že jste přišli. Díky tomu, že jsi se mnou spolupracoval na tom scénáři a jsme to tak jako připravili trochu jinak, že jsme to nakonec udělali. Výborný. No a máme tady ještě někoho? No, máme tady spoustu lidí, kteří se podíleli na té technické části tohodle. To prostě, ať jsou to zvukaři, ať jsou ty, kteří jsou za kamerama nebo kteří to stříhají. A samozřejmě potom kapela, a nevím, jestli ještě někoho jsem zapomněl, ale řada lidí do toho dala svůj čas, svoji energii, prostě, protože to není o nějaký hodině a půl, ale to jsou prostě hodiny, kdy se to připravuje. Takže my vám opravdu jsme moc vděční všem, kteří jste se na tom podíleli, protože jste umožnili, aby tady mohl Marek kázat, my, aby jsme mohli něco říct. A vy byste mohli to slyšet, takže díky vám. Jo, a já děkuju pražskému sboru, že jste nám to umožnili tady být. A máme i pozvánky. Já mám tady pozvánku až na prosinec, a to je na 6. prosince, kdy bude vlastně takové slavnostní shromáždění, které jsme přeložili z toho června až na 6. prosince. Opět to bude na Olšance ve 14 hodin. Já mám pozvání jak jinak na pastorálku, to se týká především vlastně vedoucích sborů, starších sborů, ale i dalších vedoucích a taky tam na ty pastorálky přijíždějí další lidé spolu s těma vedoucíma. Takže a to je dobrá zpráva, že už bude pastorálka. Že už to je výborná, být, protože ano. Na to se těšíme, že se konečně uvidíme. Nebudou tam bagety, ale na dlouhým bývá velmi dobré jídlo. Takže těšíme se v polovině července na pastorálku. No a ještě bohoslužby na příští týden. Příští týden, ano, příští týden tady normálně bude další shromáždění KS Praha od 10 hodin na tomhletom kanále, takže těšíme se, že se s váma znovu uvidíme za týden. Tak ještě jednou díky vám všem, kdo jste byli, díky vám všem tady ve studiu, to je skutečně to studio, nic prostě se nedá jako potom říct, je to úžasný. A já bych rád nakonec vyslovil požehnání každému, kdo jste doma a i tady ve studiu, tady mezi námi. A to požehnání bych rád vyslovil z 2. listu Korinským ze 13. kapitoly od 11. verše. Nakonec, bratři a sestry, radujte se, napravujte své nedostatky, povzbuzujte se, buďte jedné mysli, žijte v pokoji a Bůh lásky a pokoje bude s vámi. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Božího Ducha s vámi se všemi. Amen. Amen. Buďte s Bohem a buďte vděční. Přišel, nepůsobil jako král. On dal
vše, co měl, abych já mohl žít. Můj pán dal sám sebe, prý jsem mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, bez tebe neměl bych nic. Já vím, ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, bez tebe nemůžu žít. Kvůli mě přišel, nepůsobil jako král. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Můj pán dal sám sebe, prý jsem mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, žije pro něj, mé srdce bije, on je pánem vší země, teď žije ve mně, nic nezastaví slávu. Haleluja, on je vítěz, Ježíš žije pro něj, mé srdce bije, on je pánem vší země, teď žije ve mně. Že bez tebe neměl bych nic, já vím, že ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, že bez tebe nemůžu žít, nemůžu.